OK lidi, já vás zdravím u novýho videa a dneska tady je vlog z Vánoc. Já půjdu někam, kde je dobrý světlo, asi takhle, abyste mě viděli. Já vím, sliboval jsem, že na tenhle ten channel nový budu natáčet častěji. Nebudeme se o tom bavit. Myčka. Já se začnu natáčet a musí se toho myčka. Ty vole, můžu nějak vypnout? Yes. Ale od novýho roku to chci fakt opravdu už rozjet a vydávat častěji staré videa, takže jestli nemáte odběr, tak si ho sem určitě dejte. Je to nový kanál, takže určitě tady většina z vás vlastně odběr nemá, takže dole potvrďte tlačítko odběr, ideálně se zvonečkem. A hoďte like na tohle video a napište nějaký koment, můžete mi to dát jako takový váš dárek k Vánocům pro mě. No. Já nevím, jak začít s tím videem. To, co je v názvu, tak není žádný clickbait, není to nic, žádná sranda. Stane se to realitou dnešním dnem, ale... já fakt nevím, jak vám to vysvětlit. No, hele, než vám řeknu to ohledně toho miminka, tak... Předtím vám vlastně ještě ukážu, jak probíhaly naše Vánoce. Dneska je vlastně den do Vánoc a byly tady u nás vlastně i Barči malinký synovce, který se byli vlastně rozbali dárky. Jeden z těch synovců tady s náma byl vlastně dva dny a zdobili jsme s ním tenhle ten stromeček. Takže já vám teď ukážu, jak probíhaly tyhle ty dva dny. Bude tam zdobení stromečku, dnešní rozbalování dárku, když tady byly malí synovci, takže se na to podívejte. A jak mě to dokoukáte, tak se vrhneme na hlavní část tohoto videa, která je v názvu. Takže užijte si to a nasaďte vánoční atmosféru. Přeju vám krásný Vánoce, hezký svátky. Děkuju vám, že mě sledujete. A sledujte mě na Instagramu. Tím můžete taky udělat takový vánoční dárek. Nebo dát mi vánoční dárek, že mi tam dáte sledování. No nic, užijte si to a hned jdeme na tu hlavní část potom. Tam zbývá vlastně dva, ne, kolik, tři dny do Vánoc? Tři dny do Vánoc a my jdeme strojit stromeček, i když vlastně normálně ho strojíme u rodičů až den Vánoc, tak mi schválně napište do komentářů, kdy ho strojíte vy a my jdeme na to. Máme tady na pomoc Barču a Davídka. Davíde, zamávej pořádně, musíš se představit lidem. Já jsem David. A seš náš? Já. Co seš náš? Seš náš. A mám, jo, jsem vám. Vnuk nebo synovec? Synovec. Synovec, přesně tak. Takže tak. Budeme strojit tady, musíme tady udělat místo. Jo, že tady máme na pomoc sama. Sam nám pomůže maximálně ten stromeček tak schodit, podle mě. A dáme pryč tohleto a stromeček bude tady, i když minulý rok jsme ho měli vlastně tady, ale tady je akvárko. Takže jdem pro něj. V každém případě stromeček máme připravený takhle venku. Takže vám to k terasu. Máme tady ještě sníh, jo, i když už tady, všude tady jako taje. Protože má na Vánoce pršet, což je docela smutný. Ale my tady ještě máme zbytek sněhu, protože já jsem ho dal všechny na jednu hromadu. A tady už je roztátej, ale hromada drží. A stromeček máme tady takhle. Máme každý rok živej, takže máme živej smrk. Je to smrk baru, že jo? Ano. Smrk a už máme připravený pár dnů, takže ho dám dát dovnitř a půjdem zdobět. Vojítku, máš taky vánoční světa? Mám. Jich ho půjčit můj, ale já tady ještě nemám, my tady dvojím nemám. No, a se to hodně hodí. Dvoj někous do ruky. Tak jsme nakonec našli i filtr pro Davídka. Akorát. Dobrý, ne? Jinak jsme tady koukali teď na sám doma, takže nalazujeme atmosféru. Hele, ten Marv má pak na čele vlastně, jak mu tam spadne ta žihlička, víš, ne? Tu jizbu jako ty. Tu jizbu jako já na čele, hele, počkej. Kdo znáte sám doma, tak určitě víte, co myslím. Jak mu spadne ta žihlička na čele, jo? Tak přesně to tam mám já. Ale hrozně jako. Tak stromeček je tady. Tak, ucau. Počkej. No. Co to je? Stromeček je tady. Už máme nachystaný, myslím, že se poved.
Tohle ruk je hezký voní. On se ještě za chvíli sedne, že až to bude v teplé chvíli. To tady rozmotávají světýlka. A sám chuť otravuje. Sedni, tak jo, nejdej pac. Dej pac, kus číslo 2, dej pac, ano, tak jo, nej. Tak jsme si právě zapli koledy a jdeme už zdobit. Takže jdeme na světýlka, pak ozdoby. A jsem teda vědět, nám to bude trvat. Schválně, jo, je. Celá 10, to je v kolik to bude. Jo, to je společný, ne? Lego. Je to Lego? To ještě nemáte, ne? Tak co, spokojený Davida? Davidku, co jsi to dostal? Fortnite, lamu? Jo? Davide, jak jsi pojmenoval toho plušáka? Plušáka. Flusák? A lamy flušou, že jo? To tam je, koukně tam. Co tam bude? Co myslíte, že to bude? Počkej, to je taky vlastně lama, že jo? Ty jo. Ale teď kocí to. Počkej, ukaž mi to, Pepo. Hele, tady je docela podobná, Pepo. Hele, a Davidovi za stolama podobná. Mám velkou vanu. Ale koukej, ona krká jako ty. Takhle, tak to řeš ty, když jí, Davide. Ale koukně krká, poslouchej. Zacouvej, Pepo, pozadu. Couvej. Viděli jste všechno a teď přichází ta hlavní část. Abych vám to vysvětlil, bude to možná takový trošku divný, protože většinou to je opačně, ale Barča, moje přítelkyně, vlastně už poslední 2 roky, co jsme spolu, nebo jakoby teď to budou 2 roky, co spolu budem, tak vlastně asi tak po 2 měsících, co už jsme spolu byli, tak mi začala říkat, že bych chtěla miminko. Moje představa byla taková, že budu mít dítě až třeba ve 30 letech, teď mi vlastně bude 25 v dubnu. A vlastně po celou dobu jsem jí to tak nějak říkal, neřekl jsem teda ve 30, ale jako ubral jsem, že bychom to dítě mohli mít třeba ve 27, ale Barča ne, že by na mě jako tlačila, když občas možná malinko, ale spíš o tom tak furt jako hezky mluví a snaží se mě naladit prostě taky na to, abych už jako to dítě chtěl. A já jsem nad tím hodně přemýšlel, já mám hrozně rád děti, ale chtěl jsem se dostat nějak do bodu, abych byl na to taky prostě ready. A tím, jak jsem teď o tom ty 2 roky přemýšlel, tak jsem si řekl, že vlastně jako chci být mladý táta, no. Tyhle, to je hrozně divný to říkat.
No, abych vám to prostě vysvětlil. Já dneska Barče, jelikož je den do Vánoc, abych to neoznamoval jako u nás doma, protože zítra slavíme jako u rodičů, tak jí to oznámím tady, dám jí takovej dárek. A tím jí oznámím, že už teda můžeme mít to miminko. A jakoby pustit se do toho, jestli mě chápete, do toho tvoření miminka. Jo, napsat prostě Čápovi dopis, nebo takže zabalím takový malinký botičky, postojí dám poukaz na jedno miminko a já vím, většinou se to dělá opačně, že vlastně takhle dává botičky ženská chlapově, když už jako otěhotní, ale u nás to teď bude takový opačný trošku kvůli tomu, že vlastně Barča si nemyslí, že bych to miminko chtěl už teď, jo, ona podle mě v nejlepším případě počítá s tím, že bychom se o to mohli začít snažit třeba tak za rok nejdřív, vůbec nebude čekat. Že jí to dneska řeknu, protože když jsme se o tom bavili, tak jsem furt jako naznačoval, že za dlouhou dobu, ale tajně jsem si v hlavě vlastně nad tím jako uvažoval a přemýšlel a došlo mi, že mám Barču rád, miluju jí, vím, že spolu prostě zůstaneme a na druhou stranu mě to i v životě posune, budu muset být ještě víc zodpovědnej a tak no, myslím si, že prostě že mi to změní i život k lepšímu. A že na to asi už je prostě jako čas, no. Jo, kdybych to vnitřně fakt necítil, tak do toho nejdu. Vlastně kdyby to bylo na Barče, tak jako by nemyslím, že jak špatně, tak tam by to dítě už nějak klidně rok, dva zpátky, ale teď počítá s tím, že ho bude mít podle mě tak za rok, za dva a jej prostě dneska překvapím s tím, že to bude dneska. Teda dneska, jako dneska se nenarodí, chápete? Ale že se o to budeme teď po novém roce moc začít jako snažit o to, chápete? No, takže já teď připravím ten dárek, ten dám pod stromeček, jo, jinak Barče jsem řekl, ať se jde projít, že chystám jako nějaký překvapení, vůbec neví jako o co jde. Doufám, že tyhle se nebudeme se teď chci požádat o ruku. No, já jdu dělat ten dárek, nachystat to, dáme to pod stromeček a vy uvidíte její reakci. Jsem nervózní jak prase a to jsem si myslel, že vůbec nervózní nebudu, takže jdem na to. Tak jo lidi, já už to mám teda chystaný, jdu balit dárky. Nejdřív teda, jak jsem vám říkal, podle mýho plánu musím zabalit tohleto, čímž to vlastně jakoby Barče řeknu, že jo, chápete. Takže to jdu nachystat do takové speciální krabice, zabalím to jako první, pak zabalím ještě ostatní dárky a pak to půjdeme dát vlastně tohleto jakoby takový jako, protože zítra jsou Vánoce a tohleto dáme jako takový předběžný dárek, ale musím mít potichu, jo? Takže jde to všechno zabalit, první tohle a pak to půjdeme předat už dneska, tak držte palce a jsem zvědavej na Barče reakci. Bylo trošku speciální, tak tady mám tady takovýhle krabice, růžový papír, mám tady k tomu nějaké ještě věci a pokusím se na to vyrobit takovou special krabici, tak snad se mi to povede. Už se to rýsuje, mám takhle udělaný tyhle strany, se spodkem ještě tady a nejspíš to udělám i zvnitř, ale je s tím teda pěkný silní a tak no, ale je to výjimečná událost, takže... No, v životě by mě nenapadlo, že bude tak těžký vyrobit takovouhle krabici. Takže vám, jak jsem vám to vymyslel. Takže, tam takhle tohleto, pod tím se bude vlastně nacházet takhle tohleto, což už asi vyber, jako by mohlo dojít, že jo. A pod tím, ještě jsem teď narychlo vymyslel, že tam bude vlastně takhle poukaz, až se to zaostří. A to bude pod tím. No, tak. Myslím si, že by to mohlo být takhle v pohodě. Takže tak, možná ještě to nějak jenom naaranžuji, ne, ale myslím si, že to je takhle v pohodě. Tak. A... OK, tak je to s tomkem. Jo, ta krabice není nic moc, ale stáhla se cení na ruční výroba. Ještě než na to půjdem, tak já si tady ještě připravím jeden vlastně dárek, který je pro Barču taky, protože ostatní pak zabalím s Barčou, aby mi pomohla. A tady mám vlastně takhle tabuli, na kterou dám vlastně asi cca 18 až 20 fotek a bude to vždycky jako fotka z každého měsíce, co jsme spolu chápat. Tak jo lidi, je to hotový.
bylo to docela teda těžký, těžší, než jsem čekal, že to bude. A jak jsem říkal, vlastně každá fotka je z jednoho měsíce, co s Barčou jsme. Je tam 21 fotek a jsme spolu 21 měsíců. Takže napište mi, jak se vám to líbí a já to teď ještě zabalím do papíru. No a pojdeme na to hlavní, kvůli čemu tady asi dneska jste. Tak jo, jak víte, tak už mám ten dárek ready. Nesu pod stromeček, tohle jsou dárky, které si budeme rozbalovat i zítra, ale jak jsem říkal, tohle to jí oznámím dneska, dávám to sem a je to ready. Takže jo, je to ready, za chvíli přijde Barča, tady nastavím kameru, já jí normálně řeknu, jako, že jí dávám nějaký dárek a chci si natočit její reakci, s tím ona bude jako v pohodě, že jo. No a vy si to užijte, takže dejte ještě like na tohleto video, napište nějaký koment, hlavně tady dejte odběr, ať vám neuniknou pak tady další videa a napište mi pak do komentářů. Víte co, můžete psát do komentářů návrh na jméno toho dítěte, ať už to bude kluk nebo holka, protože stejně až to pak bude, tak bych to jméno chtěl vybírat jakoby společně s Barčou i s váma na Instagramu, jako to dělal Erik. Hrozně se mi to líbilo, takže něco podobného určitě uděláme i my, ale pište návrhy tady do komentů. A my jdem na to, kámo, já jsem nervózní, já nechápu, proč jsem tolik nervózní. Jsem nervózní, jak se mě, když jsem to vůbec nečekal a jdem na to, jdu pro Barču, že se může přijít. No, může ještě, já myslím, že jsi nahoře, já jsem za to šel odevřít. A kde seš? Jo, tak pojď, jo? Kdyby tam bylo fakt pesla. A proč se pro mě teďka nebo co bych natáčet, jako když se mu měl? Jak se odbačil? Jsem si pro tebe připravil takový dárek před Vánocem ještě. Tak jsem žil věřit. Můžu tak na. Můžeš pomalu. Malo nebo rychle? Já jsem nervózně, co bude to tam je. Počnám poukaz. Co to je? Tak se to je. Do 2024? No tak jako do, ale odteď. Minka. Krásný dárek. To je to. Jasný. Škoda dobře. Jo. No i to je na teď. Co? To je na teď. Takže už je budu dít na ty kontrasty. No. Jasný. Ty ne? Minka. No jo. Ty znáš něco, ty brečíš? Takže už teď, ano? Ale to nemůže být 2024, to je dva roky. Ale to je jakože nejdýl, že jo? Když by to nešlo. Tak ale dobře. Počkej. Teďka Marko a Pér, já jsem už ten poukaz ztratit, protože paní by to jakoby už neplatilo, že jo? Dobře. Já jsem tady ty chtěla koupit. Jo, to je nejmenší velikost, co jsou. Já to budu pro to a to. To nám třeba nás postavíš, co vám že to takhle co? Ano, jako byste aby nás to bylo mega hezký. Koum máš radost? Počkej, víš jak to je? I kdybys mi dal dárek, že čekáš ti. Já čekám. Já jsem říkal, že vždycky se to dává opačně, no, ale tak jako nic lepšího mě nenapadlo, jak to znám. To jsem chtěla udělat já potom. Co jsi mi nápad? Tak to uděláš pak stejně, že jo? Neudělám. Jo, ještě jsem ti chtěl říct, ať je to kluk, prosím tě, jo. No já chci taky kluka. A jo, tak se snaž. Ale jako ne, když to bude holčička, tak ji budu mít taky úplně stejně rád, ale... Já chci taky kluka, protože on ji musí ochraňovat. Přesně, první kluk, pak holka. Ale ten poukaz jenom jako na jedno, jo, teď zatím. Ne, na dvě. Na dvě jedině, kdyby to byly dvoučata. Dobře, tak jo. Máme to v rodině, takže uvidíme. Máme už jména vybraný, ale ty říkat nebudem. Tak jo, budu, co bys řekla ještě na závěr. Já už nemůžu dlouho mluvit. Tak něco řekni na závěr. A proč jsi tak blízko? Jak se těšíš? Moc. Jo, já už Barču nebudu dál obtěžovat.
A dejte like na video, jestli se vám líbilo, sdílejte to a pište do komentářů tam to, jak jsem říkal. A dejte hlavně odběr na tenhle nový kanál a s Barčou vám přejem krásný Vánoce a krásný svátky. Mějte se hezky, doufám, že jste si s námi užili naše Vánoce, i když jako ještě máme zítra den, ale to už jsme jako u rodičů a taky, tak to asi nebudu moc natáčet. Mějte se něco na Instagram, tak nás tam sledujte. Mějte se hezky a pa. Ať jdu mimina.